Jak jsme proměnili pokojíček pro 2 slečny? Zkusila jsem to urychlit lusknutím prstů, ale nevyšlo to. No nic. Museli jsme tedy zapojit ruce. Rozbalili jsme prkna a za chvíli dorazila na pomoc i Vicky s tatínkem. A stavební dozor, ten byl hned trojitý. Montovali jsme krok za krokem, všechno krásně sedělo a zapadalo do sebe. Společná práce nám šla pěkně od ruky. Vybrali jsme patrovou postel od Benleny, šetří místo a vydrží roky. A tady už to začínalo opravdu vypadat jako postel. Kvalitní masivní dřevo, jednoduchá montáž a krásný design. Při výběru jsme mysleli hlavně na nosnost, aby postel bez problému unesla i nás rodiče. Natálka bedlivě dohlížela, aby bylo vše přesně podle plánu. Ještě jsem smontovala šuplíky, u kterých mi asistovala nejmladší dozorkyně, a bylo hotovo. Pokojíček byl připravený na společné hraní i spaní. Holky usínají každý večer spolu a my už nemusíme přinášet Natálku do její postele. Jen Valinku. Tak pěknou dobrou noc.